Dámy a pánové, ahoj všichni, a jenom jsem vám chtěl dát vědět, že ostatně, jak je asi slyšet, tak jsem aktuálně zrovna jinak chcípanej. Takže jenom, abyste čekali, že to teďka nejspíš v průběhu tohle týdne bude s videama zase pomalejší. Doufám, že proto najdete v hloubi svého srdce nějaký pochopení. A jenom teda, abyste se nedivili, že budu teďka takový neaktivnější, že možná to bude i pomalejší, co se týče odpovídání na komenty a tak. Ale snad ještě v průběhu týdne budu zase zpátky v akci. Rád bych potom dokončil ten Fallout a vrhnul se na nějaký nový zajímavý fajn série. Takže jenom abyste věděli, co se děje a že Tomík je teďka tak trošičku mimo. Já se pokusím se mrknout, jestli náhodou nemám v záloze něco, co by se dalo nahodit aspoň na extra kanál. Aby jsme nebyli tady úplně na suchu. Jo, ale jenom teda jsem vám chtěl dát vědět, co se děje a doufám, že se máte líp než já. Mějte se hezky. Čau.